Valentýna Mečková. Dobrý večer. První host, který za tou sedačkou není vidět, ale herecky už vidět seš velmi. Ty máš kolik? 5-6 filmů si natočila? 6. 6? No, 6. Za jak dlouho? Za 3 roky, asi. Tomáši, ty kolik za 3 roky? No nic. Jsem natočil 870 dílů, co na to Češi. No tak taky dobrej, no. Což ale... je taky jiná stanice. To nevadí, ten počet je úctyhodný. No ale teď se ti konečně splnil sen, že jsi zahrála princeznu. Mm-hmm. Jaký to bylo? Zajímavý, bylo to nádherný se procházet i po tom zámku a no tak princezna, to by chtělo být asi skoro každý dítě. Aha, ono i ty šaty byly krásný, protože byly šitý i na míru a byly opravdu nádherný, takže se tam o těch přestávkách procházet po tom zámku v těch šatách, no, to byla nádhera, takže princezna prostě, tu bych klidně chtěla být. Jako i v životě? Mm-hmm. No jasně. A jak bys si představila takový život princezny? No. Tak nechodila bys do školy? No, jo, královský. Jo, královský školy. No, ono se třeba učí v zámku. Jo, takhle, že by chodili ty učitelé za tebou na zámek? No, já nevím, jak to tam probíhá, ale asi tak nějak. Asi. Ani, ano. Asi tak nějak. A měla bych, no, žila bych v zámku, měla bych trůn. A nevím, co... Spoustu podaných, spoustu hraček. Spoustu já jich mám spoustu. Těch hraček nebo podaných? Hraček. Hraček máš spoustu. A ty si kupuješ sama už, ne? Ne. No tak ale víš co, 5-6 filmů, vysoké honoráře. No, mě to mamka schovává do dospělosti, až budu třeba, já nevím, se schánět byt nebo něco takového, abych to do toho využila. Jako u filmu se platí dobře. 500 korun za 2 slova, ta už má nabit. A kde bys chtěla být? Nebo jaký bys chtěla být? To je jedno. No jasně, to je. Jako hlavně někde, kde nejsou pavouci, takhle, no. Kde nejsou pravouci a brouci, tak tam budu bydlet. Jo, takže asi nic v přírodě, žádný jako domek se zahradou. Tam bývají pavouci. Domek se zahradou, jo, ale v tom domku nesmějí být ty pavouci. Nebo jako můžou, ale nesmí jich tam být moc. Kolik jich tam asi tak může být? 3? 3 jsou. Jako 3 jsou v pořádku, 4 už ne. No tak do těch 5 je to v pořádku, ale pak ne. 3 až 5 pavouků a pak je domeček úplně v pořádku. A to myslíš, že na to vyděláš takhle herecky? Kolik tak může stát takový domeček s pavoukama? No, teďka budeme brát bez baráku několik asi milionů, no. Několik milionů. No a tak to si to nahraješ nebrzo. Ty jdeš z role do role. Jak jsi se tomu vůbec dostala? No, rodiče mě přihlásili do agentury. Ano. 2 roky se neozvali. No a potom ve 4, mě bylo 4 roky. A napsali, že, nebo zavolali, že schání děti do reklamy. Ano. Tak jsem šla na casting, hrála jsem v té reklamě. Co to bylo za reklamu? No, bylo to na MOL reklama a hrála jsem tam maskérku. Maskérku. A potom ty reklamy... No a potom v 5 letech se ozvali na film Příliš osobní známost. Ano. Tam jsem šla na ten casting, vyprávila jsem Červenou karkulku a... Jako pohádku si převyprávila. Ano, ano. A... Tak jak ti maminka naučila, jo? Nebo jakou? No já ji znám, tu pohádku. Mě maminka neučila, to já ji znám, tu pohádku. A odkud ji asi znáš? V 5 letech jsi si nepřečetla. Ne, to ne. To mi buď četli rodiče, anebo jsem mi viděla v televizi. No ale já jsem slyšel, mě říkala paní režisérka, že jsi vymýšlela tu pohádku, že u tebe Červená karkulka byla trošku jinak. No, byla trošku se zvukama. Se zvukama? Mhm. To jako třeba vlky, jako há, nebo papička, jako ten jemný hlásek a tak.
Jo, jako bys dělala rozhlasovou hru, rovnou si měnila hlasy. Mm-hmm. Můžeš nám třeba ten závěr dát jen tak pro představu? Tomáš zpíval, takže už toho zpívat nemůže. A co mám? No třeba závěr té pohádky. A babička s myslivcem a Karkulkou jedli koláče, co přinesla Karkulka. Třeba. Já čekal ty zvuky teda, jsme to zpíváte, ale... Jako jsem čekal, že jedli ty koláče. To ne. A na to je to si vlastně získala tu roli? Přišel jsem jí známosti? Asi tak nějak, asi jo. No, pak zavolali, že mě teda vybrali. Ano. A od ty příliš osobních známostí, jak ten film vyšel, tak potom zavolili z jiného filmu. O, tak nějak potom. No pak už to jde jeden film za druhým. No, jako vždycky tam je nějaká menší pauza. Není to furt jako hnedka na... Jako neskončíš jedno natáčení. Je tam vždycky pauza třeba. Jo, jak velká třeba? 2 měsíce tak? 3? Nevím, opravdu nevím. A to se stačíš mezi tím skočit, podívat do školy? Mm-hmm. Co tam jako novýho, jestli se ještě učí, jestli škola stojí? Škola stojí, učej se. Chudáci spolužáci? A nevím. Ale a jak tě berou spolužáci, když mají takovouhle filmovou hvězdu ve třídě? Tak normálně my se bereme jako jedna třída a nerozdělujeme se na takový a makový. Takže... To chápu, ale tak jako ten, kdo hraje ve filmech, seš jenom ty, takže se nemůžeš rozdělovat já a ty ostatní. Já a mý podaný. Ne, to ne. Jako bereš, že jsou ti jako rovný, jako jo? Jo, i my se berem, ale třeba někdy se stane, že třeba, já nevím, kamarádka přinese do školy čokoládu, tak to třeba nám trošku dá a to je jedině z kamarádství. To není, že já nevím, tady ten, tamhle ten a tak. Jako dá ti... Čokoládu, jakože jsi kamarádka a ne filmová hvězda. Ano. I kdybys byla normální Valentinka, tak možná dostaneš čokoládu. No já jsem normální. Takové typické dítě. Jasně. Myslím tě, a když ty jsi začala hrát dřív, než jsi uměla číst, takže maminka ti to předčetla? Ano, četla to a jeden obraz, který byl v té příležitosti známosti, tak to bylo jakože ve vaně, tak jsem si vylezla do suché vany a zkoušeli jsme ten text takhle. Ty jsi měla ve filmu hrát, že ležíš v plné vaně s vodou. Ty jsi si doma vlezla do suché, tedy do prázdné vany a učila ses ten text. Ano. A jak to šlo? Dobře. Ty pocity jsi jako nasála, jakože... Jo. A takhle ty se doma připravíš, to takhle zkoušíš? No, to byla asi... No, tak někdy třeba ještě zkoušíme s mamkou... nějaké věci, ale ta vana to bylo asi jediný obraz, co jsem takhle zkoušela, jako je to. Jinak to zkoušíme normálně. Jasně, takže kdyby si měla hrát někoho psychicky, tak půjdeš do blázince se podívat a tak. Chápu, jako to dělají ty herci. Prosím tě, a ty jsi říkala, že jsi schopna se před kamerou třeba rozbrečet, když si pan režisér řekne plač a ty pláčeš? No. Takhle rychle ne, ale spíš jako já se na to připravuju, když je obraz, potom je přestávka na kamery, aby se přesunuli a tak. A potom je ten obraz, kdy jsem v tom třeba já. A tam se prostě dokážu rozbrečet, protože se do té role vžiju. A jak se do ní vžíváš? Představím si to. A jde to samo? Jo, no. Jo. Jasně, no. Ale ono stačí, když dlouho koukám a nemrkám a ono už tečou slzy. Jasně. Sice malý, ale... Jako malý. A když vydržíš delší dobu nemrkat, tak potečou větší? To asi ne. To pak musím přidat i tu hereckou věc. Musím dát ten cit. Ten cit, aby byly větší slzy. Ty to umíš taky takhle na povel se rozprakat? No tak máš tu cibuli v kapse, že jo? To ty nemáš, vej, to ty normálně jako... No, jo. Si představíš něco smutného, třeba, že ti rodiče nekoupili nějakou hračku? To není zas tak smutný. Kvůli tomu se asi je blbost brečet, jo? Když ti nekoupí to, co chceš, nebo když pod stromečkem nenajdeš to, co bys si chtěla? No, tak není to úplně veselý, ale není to zase na brek. Jako není to na slzy? No. Hej, jo, rozumím. Máme
svátky, narozeniny, Vánoce. Takže ono se to dá kdykoliv. Dáváš šanci rodičům na to napravit tu chybu, jo? Není to pod stromečkem, mám svátek. No tak, když něco není pod stromečkem, tak se to třeba většinou přeju k svátku, no. A tam to vyjde už. Tam už rodiče pochopí, jo, že udělali chybu? Ne. Přeci chodí Ježíšek. Ježíš, promiň. A takže... Promiň, a ty jsi si prý googlovala Ježíška, jsem četl. No, snažila jsem se vygooglit, ale tam nic nebylo. Nic jsi nenašla na internetu o Ježíškovi? Ne. A co tam bylo? Jenom tam třeba bylo, jak jsou na Vánoce takový ty zásilky, že vám dovážejí, já nevím, nějaké věci, třeba do kuchyni dám příklad, tak tam bylo spíš www.ježíšek.cz, dorazej vám dárky za pár minut, něco takového. Takže tam byly nějaké firmy, takže... A to ti jako neuspokojilo? Jako to co ti nepřišlo v pořádku, tak tady víš, že prostě Ježíšek to doručí jako za pár minut. No, Ježíšek to nosí jenom na Vánoce. Jo, takhle. Mimochodem, a ty mu píšeš dopisy? Mhm. Uh-huh. A jakoby rukou? Mhm. Uh-huh. Žádný SMSky o maily? Mhm. Uh-uh. A to on nečte, nebo co? Já na něj nemám číslo. To na tom internetu nebylo? Ne. No, a tam musí být nějaký adresy, ne? Nebo ty si nehledala Ježíšek adresa? Tam byly jenom ty firmy. No, ty adresy na ty firmy, nebo takový to volání, že jo, takže. Jo, jasně. Takže nevíš, kam napsat Ježíškovi? Nevím. A to je smutný. No, já věřím, že přes ty dopisy se jednoho dne dočkám. Takže ty rukou napíšeš dopis a dáš ho kam? Za okno. Ano. On se ho přes noc odnese. Ano. Ráno se podívám, jestli ho odnesl. Ano. Když ho odnesl, tak jsem šťastná. A ještě se mi nikdy nestalo, že by ho neodnesl, takže... To mně se stávalo taky, že se ho vždycky odnesl, ale málo kdy přinesl to, co v tom dopise bylo. Tak já nevím, no. Ale mě nenapadlo si to přát jako potom ještě k svátku. No, ono záleží co. Jestli si přijete od Ježíška a dám příklad třeba tento zámek. To mě nenapadlo nikdy. A nesplní vám to, tak ke svátku to nejde. To by rodiče asi měli hodně práce, že jo, s tím. Jako, že by měli práci to zabalit a dát pod stromeček. No, k tomu svázku to jako ten zámek buď vytvořit cel, nebo ho celý přenést až... Tam, až pod, do bytu, do pokojíčku. Až domů, no. To by měli práci. To se, a ty no jsi, do domu, no. Ty jsi spřála někdy takovýhle zámek? Ne. Ne, tak proto dostaneš všecko, co chceš. A ty by si prý i zaplatila, kdyby si mohla Ježíška vidět. To nevím, kde jsi to slyšel, ale jako... No to jsi někde řekla, že abych mohla vidět Ježíška, za to bych i zaplatila. No tak jako záleží, jakou cenu. No na to se tě chci zeptat. No ale jako klidně, protože Ježíška vidět je přání moje, takže klidně. No a kolik bys tak jako dala za to? Asi max. Nevím. No ne, počkej, nevím, to je... No nevím. My se musíme domluvit, kdo potom ho bude hrát s Tomášem, víš? No, kdyby teda ten Ježíšek nabídl, že teda za zaplacený by přišel, tak bych to asi musela nejdřív probrat s rodičema za jakou cenu. No a kolik bys jim tak navrhovala, aby ti jako na to půjčili z těch tvých peněz? 10 000? 10 000. Hele... Nebo takhle, Honzo, to je asi největší cena. Jinak nic. No. A jako kolik myslíš, že to je minut? To je na vteřiny, na hodiny, na dny, na minuty? Za 10 000, jak dlouho by ten Ježíšek ti měl být k dispozici? Jako, víš, jak by se měl nechat dlouho vidět? Do 25. večera. Jasně. Takže večer by, no vlastně ke štědru večerní večeři, že by přišel na kapra a zůstal do druhého dne za 10 000. No, do druhého dne večera. Jasně. A to by ale ostatní děti nedostali žádný dárky. No to je jenom, ty jsi zaplatila. Ne, no, dostali by, protože já jsem vlastně takhle,
po tom, co mě přinesl ty dárky po Vánocích, tak jsem mu napsala dopis s dvouma plánama, jak bych se s ním mohla vidět. A takže tam bylo i napsáno, že až donosí všechny dárky, tak by ke mně domů přijel a tam by zůstal. Samozřejmě my bychom mu dali cukroví a tak, ale... A to by ostatní děti ale mohly plakat. No oni by taky dostali ty dárky. No ale u tebe by zůstal. Tak kdyby to nikdo nevěděl. Ty bys to nikomu neřekla, ty bys to prostě nechala jenom. Mm-hmm. A pak bys ho vrátila. Mhm. No ale víš, že jsou země, kde nosí dárky pozdějc. No, já teda si myslím, že každá země má svýho Ježíška nebo Santu nebo to. Jo takhle, takže my máme malýho českýho Ježíška a... Uh-huh. A ten to roznáší. Uh-huh. A třeba v Polsku, v Německu, na Slovensku mají. Třeba v Anglii, jestli se nepletu, chodí Santa Claus. Tak ty mají zase Santa Clause. A dále nevím, jak to je v těch ostatních zemích. V Rusku mají Dědu Mráze. Přemýšlím, co tam budou mít letos na Vánoce. No tak to máš krásně vymyšlený s Ježíškem. No a já jsem někde četl, jak ty trávíš jako dny? Když netočíš, jako když máš ty dva měsíce pauzu. No, teďka mám velikou pauzu. To není, že furt dva měsíce pauza a potom film, dva měsíce pauza, to prostě... Teď máš prázdniny. Jak to vyjde. Teď máš prázdniny. No, teďka dlouho jo, no. Teďka to bude rok, co mám prázdniny, se dá říct. Co bylo na vysvědčení? Mají být samý jedničky. Ale v pololetí byla z matematiky dvojka. Ale. Ale. To nešlo. Matematika. No to vím, ale... Omlouvám se, tak blbě ptám, ale mě z té matematice přišlo, co jako součty, násobení? Tu násobilku trošku, trošilinku. Trošilinku to tam jako... No a potom o čítání pod sebe a o čítání. A přemýšlím, slovní úlohy, takový ty těžší, tak mě nešly. Jo. No a potom od toho pololetí, tak jsem teda trošku zamakala, ale poslední dva testy za celý rok z matematiky, geometrie a matematika, to je dohromady, tak jsem měla dvojku a mělo to být na vysvědčení dvojka, ale potom si nás učitelka zkoušela a nakonec jsem to vytáhla na jedničku. To seš dobrá, to jsem... No ale víš, že většina herců šla na konzervatoř nebo na damu, na jamu, proto, aby nemusela dělat matiku. Tím ti nechci napovídat, že matika je úplně zbytečná, když se budeš držet herectví. A tak já si myslím, že některé typy příkladů, jako to sčítání pod sebe, tak to je zbytečný, ne? Jako na co sčítání pod sebe? Nevím, nevím příklad, na co sčítání pod sebe. A jak bys to sčítala? Jako nad sebe, nebo? No, plus nebo krát. Jo, takhle. A ty slovní příklady, ty myslíš takový to, když dva herci hrají každý jednu hlavní roli, ten v Praze a ten v Brně, za jak dlouho si ten z Brna vydělá tolik, co ten v Praze, jo? Ne. Tyhle ty slovní, to mi taky nešlo. Takže matematiku nebudeš potřebovat, ne? Ty si stejně chceš být. No nějakou budu, protože třeba... Když půjdu na nákup, koupím se mlíko, mouku, cukr a budu to muset sečíst tu cenu. To ti sečtou pokladny. No ale aby mě neokradli. Ty si to necháš vyjet z té pokladny a zkontroluješ to po nich. No to taky, ale ještě předtím si to sčítám, aby tam něco nenaklikal navíc. Když jdeš kolem těch regálů, takže máslo, mlíko a ty si to rovnou sčítáš. No teda až potom, se naučíš tu... až potom u té pokladny. Až u té pokladny. Jo, a ty nechceš jít teda na herectví? Nebo co, jak vidíš svoji budoucnost? No... Tam se brzo. Nevím. Nevím. Jako, chtěla bych být herečka a zároveň režisérka. A vždycky lepší.
Ale nevím. Ještě nevíš. Zatím seš v tom období těch hraček? To taky pořád, ale zatím to vypadá na tu herečku, zároveň režisérku. Jasně. Ne, mě někde zaujalo, že rodiče jsou trošku jako nechápaví a že nechápou, že vy děti chcete spoustu hraček a že mají pocit, že jich máte hodně, ale že vy jich chcete třeba tunu a to, že nechápou. No, my děti máme svoje světy a my potřebujeme k těm světům, aby jsme vytvořili ty hračky. Aha, a jaký máš teď svět? Jaký potřebuješ hračky? Teďka. Tak teďka si hrajou s panenkama, s kuchynkou, s Playmobilem, to je něco jako Lego, akorát trošku větší a pevnější. No, zatím tyhle tři. A potřebuješ teda hodně hraček, abys měla ten svůj svět? No, hlavně u těch panenek, protože oni, to je taková firma Baby Board a oni vytvářejí lepší a lepší věci pro ty panenky. Jo. Dokonce mají i udělenou koupelnu, kde je kouzelná toaleta, umyvadlo, sprcháč, no a potom je i něco na večer, takže kouzelná postýlka. No a ještě k té koupelně tak potřebuje potom župan, takže i župan k tomu prodávají. No a to rodiče nechápou, že to všechno potřebuješ? No, to já nevím, jestli to rodiče chápou nebo ne. No a když si o to řekneš, že to nutně potřebuješ? Tak, záleží, co to je, jestli je to velký nebo menší. Jestli je to menší, tak mě to třeba koupí, ale když je to velký, tak mi řeknou, přeji si to třeba k narozkám nebo tak. Jo, takhle, no já myslím ty župánky a tyhle ty všechny upgrade. No, třeba to oblečení. No. To mě koupí třeba, když natočím film, tak za to mě něco koupí vždycky. Ano, nebo mě vezmou na zmrzku nebo tak a... Ty natočíš film, vyděláš dost peněz a dostaneš zmrzku. No, jestli to zahrajou hezky, tak... Ale rodiče ovládají matematiku, myslím. Ale když to je opravdu jakože obří, tak to i já potom vím, že si to musím přát buď k Vánocům nebo tak, protože... Nejdřív se na to viděli, pak to dostaneš k Vánocům, jsem se to ježíšek. Tomu rozumím. Ne, to je hezky udělaný. A s rodičema, co ty si jak myslíš o dospělých lidech, když říkáš, že vy děti? Mě totiž někde zavolal, že ty si říkáš, že se ti líbí, jak dospělí dělají rozhovory. Že na všechno znají odpovědi. No, takový filmový rozhovory. Prostě přijde k vám někdo, posadí se tady z dospělejch a ty s ním mluvíš, tak on mluví plynule, hezky, nedělá v tom chyby, takže to se mně líbí. A na to jsi přišla jak? Že nějaký rozhovory vidím. Jo, takhle. Takže dospělí mluví hezky, moudře, plynule. No, na ty rozhovory, co jsi viděla. Ale třeba nechápu, proč je furt koukají na zprávy. Nechápu, co je na tom baví. Vždyť je lepší koukat na pohádky. No, oni některé zprávy jsou dost pohádky pro dospělí, ale... Na co říkáš rodičům, když se dívají na zprávy? Tak řeknu, jestli tam, ať tam dají Dčko nebo Netflix, nebo něco s pohádkama. Dčko nebo Netflix? No, nebo YouTube, nebo něco, ať tam dají jinýho než zprávy prostě. Ty tě nebavěj. Ne. A ještě něco ti vadí na dospělácích? Asi ne. Čas si říkala někde, že nemají. Že mají málo času na děti. No, tak záleží jak kdo. Moje rodiče, tak ty mají hodně času na mě, protože pracují z domu, ale někteří rodiče nemají čas na děti, protože pracují třeba v nemocnici a tam pracují... Kolik hodin tak pracuje se? Nevím, ten dělal v nemocnici. Nevím, ale jako záleží jak který rodič. Jo, a u tebe dobrý, u vás doma dobrý. Dobrý. Jako nemůžeš si na rodiče stěžovat? Ne. Nemůžeš. No nemůžeš, oni jsou tady v první řadě, ale... Mě taky zaujalo, že tebe už počítače a YouTube nudí. No, ten YouTube už jo, no. Jasně, v tomhle věku mě už taky nebavilo. Už lepší hry jsou. Už to tam není nic moc? Ne, no. A na co si teda hraješ, když se nedíváš? Protože hodně tvých vrstevníků se dívá na YouTube. Ty si hraješ na co třeba doma, když si hraješ? Když si hraju, tak prostě
záleží, jaký mám pocit, co mě hlava řekne, na co má chuť a podle toho si hraju. Co ti hlava řekne, na co má chuť? Mm-hmm. A na co jsi se hrála v poslední době? Hodně s těma panenkama. Jasně. My třeba si se ségrou vezmeme panenky, kočárek a chodíme si po zahradě a jakože jsme na procházce s těma panenkama. To chápu, to tak holčičky tvého věku dělají, ale ty si přihraješ na fotografku, na režisérku, ano, píšeš ano. Filmy. No, píšu filmy, ano. Jo, prosím tě, co máš za scénáře už? No, já si všechny nepamatuju. Všechny si nepamatuješ? Stačí pár, když mi řekneš, kolik jich už máš? Matematika, co? Sedm. Ty máš sedm scénářů? Uh-huh. A o čem jsou? To právě říkat nemůžu. Aby to bylo překvapení. Aby to bylo, až budu, kolik, no, tak za třeba 20 let, až nějaký film natočím, tak třeba někteří z vás, kteří tady sedějí, tak se na to budou podívat. Jo, to určitě. Takže, ať to je překvapení. Jo, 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 to my si možná ještě dožijeme. A sedm scénářů, to je neuvěřitelný. A ty, když se přidíváš na filmy, tak už se nedíváš jako zkušená herečka na to, jak tví kolegové hrají, ale už rovnou, jak je to natočený. Jo, někteří filmy, jo, se na to koukám, jako už vím, oh, jak to udělali, ano, tohle, ano, vím, ale na některé filmy... Počkej, jako jo, jo, jakože to brali odsaď, to je jasně, no, tady z podhledu, jo, jo, jo. No, a některé filmy, které mě hodně zaujmou, tak na ně se nekoukám z toho hereckého hlediska, ale spíš nějak... se koukáme na filmy. Jako my normálně, jak se díváme, jako jo, že se na to díváme jako no, na příběh. No všichni jsme normální. No ty se na to díváš, jak to natočil, to mě nezajímá, jak se to natočil. Jo, no jo, jak to natočil, já to se dívám, ale u některého filmu prostě na ně jen tak koukám. Jako normálně se na ně úplně podíváš. A ty máš mladší sestru, ta to taky táhne k herectví? Ne, ta se nechce fotit ani u vánočního stromečku. Ta spíš... Možná kdyby přijel ten Ježíšek, že by udělala výjimku. Ta se jeho bojí. Ta minulý Vánoce se bála jeho vidět. Tvoje sestra se bojí Ježíška a ty jsi ochotná dát 10 000 za to, když přijde? Ty máš něco proti mladší sestře? Ne. Takže ji chceš vyděsit? Já ji nechci vyděsit, já chci vidět Ježíška, to je celý. Jo, a takže sestra ten... Takže ta spíš kope, hraje tenis. A kope? No do balónu, no. Jo, takhle. ale kope, prostě kope do balónu, no. Jo, jo, jo. Prosím tě, a tvoje další vysněný role? Já vím, že jsi někde říkala, že bys si chtěla zahrát čarodejnici. Uh-huh. Na to máš ještě dost času, myslím. No tak může být malá čarodejnice. Jo, takhle, malá čarodejnice, to jo. A ještě nějaké vysněné role? Ještě superhrdinka a královna. Jak by vypadala superhrdinka? Mít nějakou moc, protože na Netflixu je film Superhrdinové. A mně se líbí, jak to mají ty mose, že lítají, ovládají lávu, nebo no, můžou ruku mít dlouhou až tamhle k těm oknu. No. Až tamhle k tomu oknu třeba to můžou mít dlouhý a tak. Takže... Co by si s tím dělala, kdyby si měla ruku až tamhle k paní? Až tamhle dozadu, až k tomu oknu. No, tak tam můžu to okno otevřít a můžu sedět tady. No tak otevřeš okno a dál? No, můžu, kdyby jsme byli nějaká parta superhrdinu, tak můžu říct, teď tam někdo je, teď tam někdo není. Jako, no, a zbytek superparty by tam šel krást? Mm-hmm. Ne, krásné, ne. To se nesmí, to je jasné. Ne. Tobě, kolik jsme říkali, 8? 8 a půl. Mě zaujalo, že jsi říkala někde, že už teď se děsíš své puberty. No děsím, no. A čeho se děsíš na své pubertě? Jakože rodiče jsou vyděšený, už teď to chápu, ale tebe děsí co na pubertě? No, jak někteří pubertáci jsou, no, já nevím, jak to má teďka říct, jo, ale ta puberta, ta změní člověka. To člověk už nepřemýšlí mozkem, je uvolněný a přemýšlí třeba kolenem, takže mu to je všechno úplně jedno. Takže... Ale potom, až je dospělost, tak zase přemýšlí mozkem. Abych to zrekapituloval, v pubertě člověk nepřemýšlí mozkem? Asi no. Že je uvolněný strašně a nic neřeší.
a v dospělosti přemýšlí mozkem a řeší tu na věci. A když je dítě, tak přemýšlí jak? Pohádkově. Pohádkově. A to znamená? To znamená, že je úplně v jiném světě. Nebo je tady v tom světě, umí přemýšlet, ale když se hraje, tak je v úplně jiném světě. Nebo když koukáme na pohádky, tak já se třeba inspiruji tím. Takže takhle, no. Rozumím. Takže teďko, že ty žiješ v pohádkovém světě, pak přijde totální uvolnění a nebudeš přemýšlet mozkem a pak začneš přemýšlet mozkem a bude dospělost. Ano. A koupíš si ten domeček s těma pavoukama. Bez pavouku, zatím bez pavouku. Zatím bez. Zatím bez. A když se tam nějaký vyskytne, tak vezmu papír a zabiju ho. Máš to krásně naplánovaný. A ti to vyjde. Valentinka Bečková.